Jinak pokud přišel někdo dodatečně, všechny vás zdravím, jmenuji se Red Lightning a dnešním streamerem jsem váš noc. Dnešní noc jsem vaším streamerem. A my jdeme na to. Ty vole. Docela se to hodilo do toho traileru. Tome, zajdi za vinným pro nějakou výbavičku a sejdeme se u bifa. Jo, tak fajn. Nechte ty krásné ležet na ulici. Viděli jste to? No ten ne, kapitán Morgan. 50 korun, Morpheus dává. Tak to už si dáme. Chlapci, jako Morpheus ani nedal donate, takže já chápu, jako se to myslí. Jako za 100 korun jeden panák, to chápu. Jako to už si dám. To už si dám. Hej, co se to děje z tohoto streamu? Já to předal. Hej, chat! Vole, proč já chlastám? Já normálně doma nepiju, ale já mám prostě mokrou ruku teď. Ještě koukat nebudu, ani se radši nevezmu sluchátka. Hej, tady je 15 lidí, tak chápeš to, ty děláš kvalitní content a máš tady 5 lidí a pak si prostě můžeš jako hovado kvůli grizzly, máš tady 15 lidí. No to je prostě srandy prdel. Nic, já mám hlad, jdem pro toasty. Vezmi si talířek, protože ty hovado nebudeš to jíst prostě nemáš držku z teflonu a tak musíš vyčkat, až ti to schladne. Takže tohle si vezmeš. Viděli jste to? Ty vole, Ježiši, co to je? Co to je? Proč se tomu zhoršila ta grafika najednou? To vypadá hrozně. Ne, počkej, nemusím. Rush B! To nikdo neviděl. Jo. A co jako mám dělat? To donutit, aby zhubnul? No máš magické hole, mám jednu na vyvolávání. Tak jo, no. Dobře. Pojďte se přidat. Budete vy rekontrolovaný. Destroyed. Pí. Tenhle chlápek, když ochutnal whisky, kterou tady prodává Morello, málem bomdlel. A když mi dal napít whisky, kterou dávají u nich doma, hned mi bylo jasný proč. Řeknu vám, už v životě nechci pít nic jinýho. Taky jsem mu to hnedka řekl. A on na to, že to není žádný problém. Že mě jí může dodat, kolik budu chtít. Úplně mě z toho zamrazilo v zádech, jaký by to byl kšeft. Tak jsem u něj objednal jedno auto toho skvělého pití. Jo, teď jsem v jednom ohni. Halo? Halo? Co to bylo? Co to je? To jsem hledal! Rybičky is gone, but peníze is back! No. Tady máte můj burger. Jo? Když vy si všichni žerete jako pánové na dámy. To nebylo v plánu. Nesmí projít. Aha.
Víš to? To se ne, chat, chat. Sér beze mě. Divine Blessing, to taky nevím k čemu je. Jo. Jako tady na tomhle bossovi stravíme, jako já se za chvilku, jej. Ne, Morse ne. Ne, to není Morse, dobrý. Uhni. Ty vole, hej, to je tak úplně, Prostě v té krabici se tak na hovno chodilo. V té krabici se tak na hovno chodilo. Jedem. Co to bylo? Co to bylo za zvuk? Takový Boha. To je důvod přijet sem ke mně? Můžeš tady přespat a pak je k ní? Tak, ty jsi nehrál ani jeden díl Assassina a pejsek, Ježiši Kriste! Oh my god! To je hustý! Jo, co spoj. Ale vidíte ten progres, ještě jsem nepoužil Estus Flash. On to dělá zas. No, ježiši, to byly moje ruce. Zreda je třeba taj informaci je taj ťahať ako z velmi zadrbaného koberce. Ano, ano, k tomu se hnedka dostaneme. Melone, pak ti fláknu. Kladivem, jakože za suba. Čau. Ty vole! Jsem jenom viděl, jak prostě jsem to, protože tohle. V této hře se budete bát hlavně v noci, protože to ožívají opravdová monstra. Budete si craftit zbraně, rozřazovat body do... rozřazovat body do... rozřazovat body do dovedností a... Okay. Red je dobrý streamer! Red je dobrý streamer! Jo, já jsem si mohl zapalit tu torčku, vem to ne jako penis.
Nechytal jsem to jako penis a vidíte, jak to dopadlo. Chytejte se za penis. Kurde. Naštěstí jsem to uložil. Voda všude! Úplně slyším Kájinku, přesně. Ahoj Rede, tak jak se máš? A ty jako neodpovíš, jo? Tak si naser. Komar! Dobré? Jedno. Já nevím, co dělám. Mě to nebaví hrát furt vod znova a vod znova a vod znova a vod znova a vod znova. Kde je trpaslík? Je zle, vole. Je zle. Je na píču úplně. Do prdele. Kurva drá. Pojdu, vole. God is going down. God is down. Get to the chopper. No tak to... Ježiši Kriste, co to bylo? Já mám pocit, že jsem přivolal démona. I ty jsi skvělý, Reinhardt. I ty jsi skvělý. Až mě to dojelo. Bože. Ježiši, mě fakt slzy oči, what the fuck? Zůstane to mezi náma. Red neumí sčítat písmena, ale umí písmení čísla? Ta šťáva je hodně hostá asi. Máš ho tam? Mám ho tam? No jo, je tam! Haha. Je tam, kluk ušata. Ušata radši ne. No. To muselo by normálně slyšet, jak to cinklo. Nejlepší věta? A nyní je čas na slevy. How long do we have to stand here, Saverio? Ježíši Kriste, já jsem fakt hrozný. Já jsem taková, jak bych to řekl, takový, jak to říct hezky, takový poštěváček jsem, jo, abych jako nebyl na sebe až tak přísný, jo, prostě jako. Dáme si minutku na přípravu, jo, potřebuji si trošičku odrelaxovat. A víte, na co narážím? Plus relax. Haha, got it, odrelaxovat, ten byl dobrý. What the fuck? Viděli jste to? Observe this, except open my home. Get back to your room right. Ona zněla napravo, tak... Ready, why? No protože já jsem ji slyšel napravo a tak jsem myslel, že to obchází. Nemáš otočený sluchátka? Dvojice. A já nevím, jestli mám na počítač. Na PS. To je zázrak. To je zázrak, viděli jste to? Já se vám ukážu v celé své kráse, dneska mi to sluší.
Ježiši Kriste, podívej se na mě. Víš, co jsem? Jsem párek. Adam! Okay. Pojď a já ti ukážu cestu do ráje. Jestli je pro tebe ráj, 500 her na Steamu. Jakoby mi to světlo šlo z očí. A teď vás všechny spálím! Oh! Dobře, tak použijeme batarang na dálku. A já! Ono. Já jsem sám? LOL, viděl to někdo? Nice, máme jeden kill. LOL! Hej, co to je za hru? Ty vole. Můžu tady nahoru? Můžu? Nechci nic slyšet. The oath of fire. I swear by the might of the gods. I swear by the might of the gods. Oh. Oh. Oh shit. Kačka najde do práce a taky ne. Suit integrity damaged. Normal gravity detected. Ne, ne. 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 Oh shit. Já to bugnul. 22 únor a 28 březen nejsou 2 měsíce. To je jako 3 měsíce. To je jako sorry. Ty vole, viděli jste to? Oh. 30 seconds. Co to je? No, pojď. No, ticho. Ty vole, to je gamer, ty vole. No, pičo, vole. Hej, fuj. Ne, já jsem nelekl toho pavouka. Operace lidský štít bude mít vysoké ztráty, ale vypadá to, že zatím je to bez ztrát. Ne! Ne! Já to jemu, Pepo! Ukaž to, Rede, rozbal to. To jsem hledal! Rybičky is gone, but peníze is back! Peníze is back! Peníze! Všichni máme rádi peníze.
Co prosím? Takže zatím se mějte a užijte si ending. Kurva! To spadlo. To si dláš prdel. Ježiši Kubaku, o co se snažíš? Viděl to někdo? Prostě tady přes škvíru v nákladáku. A dá za 10. Ty vole. OK. Pičo, vole. To je kokot. Vy jste to věděli, že jo? Vy jste to věděli. Co prdele. Jedem. Další moje silná stránka. Ježiši, ne! Jeden náboj. Ohromná síla tkví v tomto samopalu. Můžu klip? Vole, nedlej pičoviny. Ne, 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 ne. Vyšlehly plameny, tady prostě paprsky stříkaly a Lupák. A jako, to si... Co to je za hovno? Tamhle pes. Dobrý, tak aspoň víme, kde je. Tak, zbav mě upírismu. Vážně přiletěl skurvený drak a zabil mě do prdele. Hej, koukej, koukej. Mám tady dobrý obchod, ve kterém jsou dobrý věci. Měl bys tam investovat a koupit si to. Jakože jestli je naštvaná, že prostě nemají s tím hospodařit, tak ať si něco najdou, mají na to dost času. Ale ne! Ne, tohle ne! To přežiju. Chat. Letí, dámy a pánové, je to neuvěřitelný. Tady skočíme. Které jsou zapotřebí pro výrobu a zlepšení zbraní a zbroje. Taky možnost, jak se toho psa zbavit. Vůbec neví. Kurňa. A teď co? Wow! To je safe! Halo? To už se probudil? Aha. Ne! To se nestalo! Ne! Já to omlem uložil.
Je tady naděje, vydržte. Jo, ale... Kurňa. Musím rychle mačkat tabulátor. Kurňa. Tu prdele. Já ani nestíhám. Děkuji ti za to, že... Wow! Aha, tady se něco stalo. Počkej, what? Yes. Bych chtěl nějaký efekty, jako blikající efekty, počkej. Tohle je pro pivečka! Stuhlá kočka. Proč bych tady měl, prosím tě, stuhlou kočku? I guess. Ty jsem si říkal, tyjo, něco mě úplně lechtá v krku. A on to byl Starda. On to byl Ježiši Kriste, no. Malinka. Ne! Dobrý. Chill. Ne, neskákej nahoru. Ne, to be. Kámo. Ne. Ty vole. To byl porod. Klacek jsem dostal za to. Ježiši. Já jsem si řekl, hej, to koupím. A pak jsem si řekl, jo, koupím. Ale já si to koupím a pak jsem si řekl, OK, tak já si koupím tu základní verzi za těch 70 €. A pak jsem si řekl, here comes the money. Here we go, money talk. What a timing! Za 500 korun českých. A můžu s tím něco udělat? Ježiš, promiň. Kurně, já jsem furt z té posilovny takový... Čet, viděli jste, jak jsem vycák, ty vole? Kurně. Tady je. Vidíš to? That's funny. This is scary. This is funny. Scary. Funny. Ne? Já jsou kytičky. What the... Co? Halo? Halo? Omlouvám, Lara. No fakt leze jako glum. Glasek. Glum. Ježiši. Haló? Mě upadl Ezio? Kažo? Ježiši Kriste. Démono posedl. Red je dobrý streamer! A Grizzly je sexy chlapec. Vidíte, jak se máme rádi s Redem? Grizzly
Vidíte, jak se máme rádi? Co je, Rede? Já nevím! Jo! Kámo, celý most! Celý most se rozkáká. Čostík, půl deci, ne? No počkej, půl deci? No půl deci to máš 0,5 litrů, ne? To nebude vám vadit, když se nám trošičku fokus? Ještě nemám naučený hro, neblbní. Vážně mi crashla hra, vole. Či jak download? Kamo, mně se smazala hra, vole. Haló. Co? No a ty... Já tam jdu, jakože takhle si po uličce a ten mýtus prostě tamhle za rohem nějakýho stánku. Jo. No. Děláš něco dobře. A lidi to ocení. A já úplně, to je sladký. Dede, stopni to prosím ještě, já pozvu ještě Ondru. Pane bože, ono to mluví. Ono to tady mluví. Ano, ono to mluví. Pane bože. Já tě taky slyším. Pane bože. Spoda má moc, se to asi nepůjde. Tak to... Není zač? Díky. Tak, hele, čas je krátký, ale my, dámy a pánové, my už máme pátek. Hned už nejde do práce. Heck yeah. Vyšlehli plameny, tady prostě. Ta zásoba godlajku. Nemám vardu, jakožto správný support. Nemohu tedy prozkoumat situaci. Máš pinku? Ježiště. To nepoužívám takový... LOL! Ukaž to, Rede, rozbal to. Jo, přesně. To jsem hledal! Rybičky is gone, but peníze is back. Peníze is back. Peníze is back. Bráško. Rede zpívat, to jsem musel znovu zovnout PC, na to mi mobil nestačil. Tak jo. Do hajzlu. Prostě čumím, jako. Chudák, ty vole, válka ve Vietnamu normálně. Já ho normálně. Time to earn your freedom, soldier. You gave Ježiš, tak já bych brečel. Stop. Omega lol, chat, podívejte, on to zas dojebal. Ale nevystěhujeme syna, máš jí kde bydlet. Pojď. Bordě. Star? Hýbeš stejně? Je dobře. Z tebe hřebec, když se nepracuješ, ano. Úplně u toho dlam. Jídlo! Woo! Ale ne, já budu muset dát znovu toho. Jo, tak tahle verze asi taky bude hodně vtipná. Tu jsem. Tome, gratuluju ti k vítězství, ty jsi byl opravdu úžasný. Ze začátku jsem ti moc nevěřil, ale když si to na ně rozbalil, věděl jsem, jak to dopadne. Díky tobě jsem vyhrál pěkný balík, Tome. A abys viděl, že nejsem nevděčný, naučím tě pár fíglů.
And time. Nežer mě, to jsou moje ruce. Ale žudlat můžeš. So fucking bad. Ale já chci střílet prostě do lidí. Okay, I'll do it myself. Kámo, teď jsem byl připravený jak nikdy předtím, vole. Tak jo, tak jsme uvnitř. Klap, klap. Dobrý. Jo, následná ukázka. Elektrika, plyn. Druhá světová, jo? Ne. Co tam děláte? Ahoj z Dendisy. Chceš taky pozdravit z Dendise? Vidíš? Roman tě nechce pozdravit. Já? Koho? No. Au. Kdo je z Dendis? To je super týpek, je to hodnej kluk, je to moc hodnej kluk. Tak toho zdravím. Jenom je z Brna, no. Begins in 3, 2, 1. Je se sekla hra. Ty zdá se mi to, nebo se mi zlepšila buďka? To byl boss fight! Woo! Unbelievable! Haha! Ne, já už... Nice, vrátil se. Náš temný rytíř. Pes. Ten pes si mě dala prdel. Počkej, vole. Pravý týpek. Posapole. Co to je? Aha, no! Ten to střelil perfektně do té hudby. Měla by to být zelená. Chovat. Ukaž to, Rede, rozbal to. Jo, přesně. To jsem hledal! Rybičky is gone, but peníze is back. Peníze! Akce. Čau. Mějte se krásně, díky moc ještě jednou za to, že jste byli tady na tomhletom streamu. Já doufám, že jste si to užili. Přeju vám všem krásnou a nerušenou dobrou noc a my se společně teda uvidíme nejspíše až v neděli. Do té doby mějte se fantasticky, kdyby něco tak pište a kdyby nic, tak si užijte zbytek dní. Mějte se krásně, díky moc
a čus. Čus.